Admire, dneska to vítězství hodně bolelo. Tak začátek, ale první půle z naší strany určitě bylo jednoznačně na naší straně. Jsme prostě viděli, že oni budou hrát na standardky na dlouhý míče a pak nás potrestají právě pre standardku nějakou. A to jich prostě nakopla, my jsme trošku psychicky, ne trošku, možná hodně šli dolů, že to bylo těsně před poločasem. Ale víc nás mrzí, že jsme si to říkali před zápasem, že jsme měli špatný druhý poločas z Boleslavy doma, kdy jsme hned inkasovali góla v Karviní, konec poločasu na 1-0, dneska konec poločasu na 2-1. Teď závěr zápasu na 3-2, tak říkám, spíš se musíme zamyslit na tom, ale říkám, my prostě musíme koukat na tu tabulku a to vítězství si užít. Vypadalo to, jako kdybyste měli k obědu syrový maso, ale hodně rychle slehlo. Tak jak říkám, že určitě první poločas, ale 30 minut z naší strany, nebo možná i víc, vypadalo hodně dobře, že jsme získávali hodně míčů prostředku, šli do breaku a měli jsme hodně náznaků, tam jsme možná mohli jít na 3-0, kdyby Žito to vyřešil líp, ale je to prostě fotbal, jsou takový situace, ale jak říkám, zase jsme si sami to zakomplikovali. Celkově to řešení těch finálních situací před brankou soupeře není úplně ideální, přestože jste dali 3 góly. Není, jak říkám, že ten druhý poločas jsme měli tam hodně náznaků, kde jsme šli normálně z půlky 3-2 nebo 2-1, dokonce tam Kuba poslal Kuchtiče samého na bránu, ale nevyřešili jsme to, ale jak říkám, naštěstí, že jsme dali na 3-1, pak zase na 3-2. No. Uklidní vás to vítězství hodně, hodně drsně vybojované? Říkám, že těch bodů si musíme vážit, ale způsob hry druhé poločas určitě musíme se na tom zamyslet, i když říkám, že oni to mají založený, že prostě hry na dlouhý míče sbírají odražený a pak prostě, když se dostanu kolem vápna, umě to hrát. Ale říkám, že my se musíme odrazit z toho, že jsme uhráli 3 body, že jsme to jedno jakým způsobem, že my potřebujeme na té tabulce odskočit a pokračovat dál. Víme, co nás teď čeká, jaký 2 zápasy. K vítězství samozřejmě gratulace, ale k dosažení limitu 100 žlutých karet v lize, to asi nebude moc velká gratulace od trenéra ostatních členů týmu. No, jak ty to vnímáš? Tak jak říkám, pro mě dnešní karta nebo ta karta, co jsem dostal před 7 let, je úplně stejná. Takže já vůbec tím nějak, že by si motal v hlavě. Já prostě hraju furt svůj styl nějaký. Říkám, i ta dneska karta byla zbytečně ztráta míče. Oni šli do breaku, tak jsem to přerušil. A jak říkám, měl jsem rozhovor, je to hodně karet, je to určitě ostuda, ale jako nemám se za co stydět, že nikdy jsem nikoho neposlal do nemocnice, nebo aby byl na 2 měsíce mimo tréninku, nebo aby skončil na disciplináře. Takže jak říkám, pro manšaftu dělám všechno a dnešní karta mi vůbec nebrzí, hlavně, že jsem udělal 3 body. Ono je to spíš takové odlehčení, to tvé sbírání karet, když si vybavíš, která karta z tvého působení tady v Teplicích byla taková, že jsi se za ní nejvíc pral, nejvíc tě rozčílila, bylo něco, co opravdu tě vytočilo do běla? Tak možná nebyla tady v Teplici, ale byla určitě na Spartě, jak jsme tenkrát prohráli z penalty v 90. minutě, jak tam Lafata skočil do bazénu a oni to odpiskali a právě Vahy tam dostal červenou, dokonce já dostal 4. žlutou a vím, že jsme druhý den museli na kobere za trenérem, že jsme se vykartonovali právě oba a že jsme vypadli z sestavy. Takže jako tu kartu si možná pamatuju nejvíc i z toho důvodu, že jsme prohráli v 90. minutě. Pak jsou karty, které jsou opravdu potřebné, jako dnes jich je na straně Teplic hodně, ale v závěru bylo potřeba zastavovat útoky a pokusy Opavy i za cenu žluté karty. Tak jak říkám, že dneska i ty ostatní hráči dělali takové věci, takže myslím si, že je to normální ve fotbale, je to kontaktní sport, ale jak říkám, u mě určitě ze začátku bylo hodně na tu moje hloupost, že jsem hodně reagoval na rozhodčí, že jsem kecal a prostě jsem sbíral ty karty. Kuba Hora, Tomáš Grigar, 2 muži, kteří stojí i s dalšími hráči za dnešním vítězstvím Teplic nad Opavou. Tak kluci, jaký to byl dneska zápas z vašeho pohledu, kolik vás stál sil? Tak myslím si, že sil nás stál hodně, ale my jsme si to udělali sami, protože do 40. minuty jsme byli si myslím jasně lepší.
Zasloužili jsme si vyhrát, vedli jsme 2-0 a zase na konci poločasu dostaneme ze standardky gól, když se na to všechno připravujeme, takže tohle je naše chyba a druhý poločas už buďme rádi za ty 3 body. Tomáš Grigar má ještě hlasivky, jak dnes musel řvát na své spoluhráče? Tak všichni jsme věděli, že to je důležitý zápas, tak jsem se snažil mluvit na všechny hráče a kolem sebe, no. Ale doufám, že mě slyšeli teda. A jak jsi to z branky vnímal, že v závěru to opravdu nebylo úplně ideální? Ne, tak když se na to podíváte, oni tam měli pět frajerů 2-metrových, mi 1,50 m průměr celkový a každou hlavu měli, no, odražené balony se to taky pozbírali a bylo to těžké a padali jsme rozstřel všichni a zvládli jsme to. Sice ten konec byl hodně zajímavý, ale zvládli jsme to. Kubo, co srdíčko, jak ty jsi to prožíval? No tak v prvních 40 minut, jak už jsem řekl, jsem prožíval dobře, ale na konci to bylo infarktový, no, ale já si myslím, že kluci vzadu to uskákali, i když bylo jasně, jsme věděli, že 8 frajerů je větších než nás 8, že my jsme 2 velký, ale zaplať pámu za ty 3 body. Ty jsi navázal na branku, kterou si dal v Karviné, dalšími 2 góly, byly důležité, ale nakonec nemuseli vůbec nic znamenat. No, tak se nedá nic dělat, ale tak znamenají, takže to je dobrý. No. Jedna věc, která protíná dnešní utkání, je 100 žlutých karet Armina Livakoviče, což je zajímavost, perlička, ale také důkaz toho, jakého velkého bojovníka máte v Teplicích, protože ty karty nebyly za nějaké řeči nebo podobné incidenty, ale vždy to bylo pro tým. Tak my víme, co v něm máme, takže my to nějak neřešíme a Leva je tam vlastně o to, aby my jsme si tam mohli hrát, mohli jsme tam kazit, když to řeknu takhle blbě a Leva to ví a my se za to vážíme. Dostane Leva nějaký dort? No, může dát něco do kasy, no.